Zdokumentuju všechno. Takže to takový manekín, Můžu tam jít za tebe? Nebo ti to vadí? Leškovku přitáhni. Srá do trenek. Dělej, aby nevystyl, vole. Protože to nikam nežene, ty křídla ho. Super, paráda! No dobrý, akorát... Je to přijde jako ještě moc zavřenou. To zavřená láta. Doufám, že se dráží vepředu, ne? Tohle zvučí, ne? Na těch přechodech, kde bude. Víš, jako v takovým to mezi. A to byla vlastně fantastická. A ne vyhodit, jak budeme nachcípat. Ne, to se říkalo, dneska buď to běží dobře na volnoběh a na plnej a mezi. Ty přechody, no to dělá ten karburátor, no. Víš, jak to vypadá? To se vidíš. Ne, to nedělá, to by si mohl ještě zkusit. Teď si to vychutnává, konečně. No jo, tak protože vlastně zvyklý na malý éry, no jasně, to lítá. No ale zaletěl to těsný, takže ale je vidět, které tadyhle odsaď, jak to stojí. Jo. No tady v tomhle místě prostě tu ty vždycky stál. A je totiž nejhorší, je tady vidět od té malý. Já jsem tenkrát tady dělal Harryový výkruty a ono mi to normálně nakoplo. A já jsem ztratil tu koordinaci a už se to stalo. Opravdu
byl blbý od toho jihu, tak i opravdu tady dozadu Jo, a jo. přistát tam na tom kříži. Ano. Těch 50 nebo 30 metrů víc. Ten úhel není tak Ale tam už je to ustálenější, takový, to není tak. Ale ale takový riskantní, náhodou by to chcíplo, nebo to ještě až plný. Ne, ale ještě víš co, že byl dřív, protože kdyby šel tam dozadu, tak tam bylo to ještě možná mohlo schodit v tom prostředku. Jo. Tak to tady jde odsaď. To měl kliku teď. Ale on šel na přistání dobře, jak na poslední chvíli do toho blbě Vidíš tam hrábl. vůbec něco? Ne, nevidím. Že jsi měl stoupnout do stínu Jo, spíš, víš? měl jít už tam. Ale Bys měl stín? Něco malého tam je vidět. No. Krásně vidět, jak A teď lítá ten, Ale dvouplužák. no to je ten, Honza Honza. a Pospíšil. Píšel, no to se koupil. Hezký. Tak to bylo luxusní. No, to je ale jako kráva. Já dělám video, jo? Musím takhle nízko nad zelení, no? Takhle. Zkusím přistát teda. No, asi jsem vysoko. Máme jedno kolečko. Senzor 1 napětí 13, 0 voltů.
Senzor 1 napětí 13,0 voltů. Stupní napětí 11,2 voltů. Teďko půjdu dolů. Jo, běž. Od hangáru. Já uteču, neboj. Senzor 1 napětí 13,1 voltů. Stupní napětí 10,9 voltů. 0. Stupní napětí 10,4 voltů. Stupní napětí 10,9 voltů. hangáru jede tu americký firmy a má to navíc ještě 25 Ty vole, to je kus teda. Kolik to má rozpočet?
procentní makety, 5% a tak. A Bebik se má taky přeci. Jako v jiným tohle menší. No, 1,40 m. No to jo. Tam mám, to je hodně starý. Když tady na kamaráda nenarazíš. Samá kurva je to tady. Miluj svého blížního, kde můžeš líznilo. Hele, Danečku! Ty vole, a je to za 500. No vy byste se taky brali sebou malý letadla na rozcvičení, ale my už to nedáme do auta. Já nemám na rozcvičení, já to mám na udržování koničky, protože s tím babičím asi netroufnou země, protože to stojí moc peněz. No to jo. To mám na vendubnutí. Jsem dřív padnul s těma vrtněma, jenomže... Víš, jak okýhá kurku. Když se ho nemohl zbavit, viď, a tohle, no tak to bylo v prdeli, viď. Tak jedině tohle to. Hej! On spadnul z mraku, jako. Souval! Bez pětního zrcátka. To má za mou kaničku a za mou brdlinu. Že pak se tam vece. No, taktik, viď? No a odsaď je ten záběr nejlepší, hoši. Ten ti nesmál neudělají. Já si ho udělám sám. No vidíš. Počkej, já jsem... No, tady mám taky foťák. No, že ne. Teda doufám, že to nezdá. Tak bude se fotit nebo lítat. No. Hned se bude i lítat. Kilometr